moci se Čang Kajšek dostal co by Sun Jacenův v nástupce vojenským potřením levicového křídla strany Kuomintang během prvního velkého střetu s komunisty v letech 1925 až 1928. Moskva jeho úspěch zprvu poněkud paradoxně oslavovala. Portrét rudého generála byl během květnových oslav nesen spolu s ikonami bolševismu Marxem, Leninem a Stalinem. Následoval ovšem Čang Kajškův bílý teror, jemuž padly za oběť statisíce skutečných či domnělých komunistů. Podle generálova hesla raději omylem zabít tisíc nevinných, než nechat jednoho komunistu utéct. Čang Kajškova vláda se pokusila o modernizaci Číny, její sjednocení, rozvoj ve všech oblastech zaostalé a nesourodé obrovské země. Nevyhnutelně vojenskou mocí. Původní Stalinovu náklonnost lze patrně přičíst především tomu, že svou nacionalistickou politikou Čang Kajšek oslaboval pozice západních zemí. S komunisty se střetával tvrdě i nadále v řadě vnitřních konfliktů se svým sílícím rivalem Mao Tse-tungem a jim založenou Čínskou sovětskou republikou v letech 1931 až 1937. Nepřátelství bylo přerušeno vnějším vlivem, potřebou čelit agresi císařského Japonska. Spojená fronta Kuomintangu a komunistické strany Číny nastolila v letech 1937 až 1941 příměří. Čang Kajška k takovému řešení ovšem donutili vlastní generálové únosem v prosinci 1936. Čínská rudá armáda se stala součástí čínských ozbrojených sil a komunisté souhlasili s formálním podřízením se Čang Kajškovu vrchnímu velení. Po Pearl Harboru rozehrál generalisimus Čang Kajšek složité hry na obě strany, americkou i sovětskou. Americký generál Stilwell, přidělený Čang Kajškovi jako poradce a styčný důstojník, o něm neměl valné mínění. Kritizoval všudy přítomnou korupci, která mimo jiné zdržovala výstavbu letišť nezbytných pro účinné bombardování Japonska. Po japonské kapitulaci znovu naplno vypuká občanská válka. Kuomintang má dost sil k obsazení velkých měst, ale rozsáhlé venkovské oblasti poskytovaly zázemí komunistům. Ti neuznali novou ústavu z roku 1947 ani Čang Kajškovo zvolení prezidentem Čínské republiky z května 1948. V atmosféře nedůvěry a vnitřních sporů Kuomintangu Čang Kajšek rezignoval. Viceprezident Li Zongren, jemuž Čang Kajšek upřel americkou finanční pomoc, kterou namísto podpory Kuomintangu proti komunistům odeslal na Tchaj-wan, neměl sílu komunistický postup zastavit. Jejich ozbrojené síly oblehly město Chengdu, odkud Čang Kajšek odletěl na Tchaj-wan. A zde se generál v roce 1950 znovu chopil své funkce prezidenta, v níž byl volbou Národního shromáždění potvrzován opakovaně až do své smrti v roce 1975. A až do roku 1971 také mezinárodně uznávanou oficiální hlavou Číny, kterou zastupoval na půdě OSN i v Radě bezpečnosti. Organizoval silnou armádu s cílem opětovného útoku proti pevninské Číně a jejího vládnutí. Podporoval různé ozbrojené skupiny na kontinentu, včetně muslimských jednotek generála Limy, které vedly ozbrojený odpor v jižní hornaté provincii Yunnan až do 80. let, kdy byly evakuovány na Tchaj-wan. Cíl invaze do Číny se postupně stal spíše vnitropolitickým odůvodněním pro vládu jedné strany než reálným a realizovatelným projektem. Hospodářský rozvoj spolu s významnou americkou pomocí přivedl Tchaj-wan mezi úspěšné východoasijské ekonomiky. Zároveň však přišel o svou mezinárodní pozici. Rezolucí 2758 byl jeho režim v říjnu 1971 vyloučen z OSN a nahrazen Čínskou lidovou republikou, jejíž vládu uznali v roce 1979 i Spojené státy. Aniž by však odvolali své vojenské záruky a ochranou ruku nad Tchaj-wanem, který se tak nikdy a dosud nestal obětí čínské komunistické anexe. Čang Kajšek, jemuž byl v roce 1945 udělen řád Bílého lva, zemřel v Tchaj-pej 5. dubna 1975. Sjednotitel a modernizátor, spojenec v boji proti Japonsku a současně hlava politické strany zasažené korupcí a neštítící se velmi tvrdých až zločinných metod, zůstává kontroverzní postavou moderních dějin. Jakkoliv byl ve 20. století symbolem a hlavou čínského protikomunistického politického proudu, svou na kontinentě neúspěšnou politikou četných vnitrostranických sporů, korupce a osobních ambicí v podstatě umožnil komunistům Čínu ovládnout.